Rychlost tramvají, nebo spíše jejich pomalost, je téma, které se čas od času objevuje ve všech médiích zaobírajících se pražskou hromadnou dopravou. A bohužel to není žádný výmysl. Tramvaje opravdu patří z pohledu cestovní rychlosti mezi nejpomalejší dopravní prostředky ve městě. S jedním možným řešením přišel nedávno náměstek Adam Scheinherr. Jeho přáním je zvýšit nejvyšší rychlost tramvají i tramvajových tratí ze současných 60 km za hodinu na 70 až 80 km za hodinu. To je vcelku chvályhodná představa. Není žádný logický důvod, proč by tramvaje v úsecích oddělených od ostatního provozu měly jezdit jen 60, nebo častěji dokonce 50. Takové opatření by například v úseku nádraží Braník sídliště Modřany ušetřilo až 1 minutu a 22 sekund jízdy. Ovšem, za předpokladu, že tramvaj cestou ani jednou nezastaví a nespomalí a že bude schopna dosáhnout v celém úseku 80, takže reálně bude ušetřená doba přibližně poloviční a pokud cestující nepojede z konečné na konečnou, ještě třeba třetinová. No tak, snaha dobrá. Ale já osobně bych se zaměřil raději na jiná úzká hrdla. Za prvé, průjezdnost centra. Ačkoliv jsme se bavili o pomalých tramvajích při 50 nebo 60, ve skutečnosti se v centru takhle rychle svezeme sotva během nejtvrdší karantény. Zejména ve špičkách, ale nejen při nich, jsou tramvaje zdržovány velkým provozem ostatních dopravních prostředků. Ať už je to způsobené úzkými ulicemi, například na Smetanově nábřeží, kam se prostě nevejdou všichni, co by si to přáli, nebo nedodržováním předpisů ze stran řidičů aut, například při odbočování vlevo u zastávky na Knížecí, kde je ve skutečnosti zákaz odbočení, ač tak možná nevypadá, anebo bezohledným parkováním v blízkosti kolejí, například v Korunní ulici, kvůli kterému musí jet tramvaj opatrně, protože za případné odření špatně zaparkovaného auta nese paradoxně odpovědnost řidič tramvaje. Zpoždění získaná v provozu samozřejmě nejsou zapsaná v jízdním řádu a tudíž na první pohled nikoho netrápí. Naopak se popudem z magistrátu před několika týdny jízdní řády ještě zkracovaly. Prý se s tím řidiči tramvají poperou sami. Ale na mnoha místech v Praze se jedná o zdržení, která nastávají každodenně. Není pak divu, že spolehlivost jízdních řádů ve špičce vysoce pokulhává. Úzké hrdlo tramvové dopravy za druhé. Výhybky. Když už se dostaneme na okrajovou trať s vyšší rychlostí, nezřídka kdy tramvaj stejně musí zpomalit kvůli výhybkám. Například u smyčky Dvorce. Z pravidelné zastávky nám tramvaj vyjíždí s normálním zrychlením až na 50. Ale neujede ani 200 metrů, takže v reálu ani nedosáhne 50, a musí zpomalit zpět na 15 km za hodinu. A po projetí celého vozidla výhybkou, pak zase může začít zrychlovat na 50. Jen na této jediné výhybce tedy ztratí každá tramvaj přibližně 25 sekund oproti situaci, kdyby tu žádná výhybka nebyla. A na ostatních výhybkách v Praze to funguje podobně. Až na 4 takzvané rychlostní výhybky. Jednu z nich nalezneme hned kousek vedle na nádraží Braník a poznáme jednoduše podle tohoto bílého světelného návěstidla. Na rozdíl od běžných tramvajových výhybek, kdy je vždy nejvyšší rychlost 15 km za hodinu, rychlostní výhybky se svou konstrukcí více blíží železnici a tak je možné pojíždět rychleji. Tady na nádraží Braník zvládne výhybka 30 km za hodinu v přímém směru. To znamená oproti obyčejné výhybce ušetřených 18 sekund jízdy. Navíc další rychlostní výhybky na Prašném mostě a u Letenského tunelu zvládnou až 50 km v hodině v přímém směru. Tedy stejnou rychlost jako na širé trati bez výhybek. A stačí k tomu pouze vyměnit výhybku. To byly tedy mé dva nápady, na co se v Praze zaměřit, abychom efektivně řešili zvýšení rychlosti tramvají. V důsledku to ušetří řidiče, vozy, finance a hlavně čas cestujících, což povede k jejich větší spokojenosti s pražskou dopravou. A třeba jednou přestaneme zažívat situace, kdy tramvaj zpomaluje na rychlost chůze jen proto, že jí stojí v cestě auto, nebo protože přejíždí výhybku na jinak krásné tramvajové trati.